Box Delicates. Dárkový box Chili Delicates. Ideální dárek pro chili žrouta. Obsahuje 15 pálivých produktů, jako například chili oříšky, chili čokolády, paštiku, trhané maso, gems chili, nakládané papričky a další skvělé chili koření od mírného až po nejpálivější. Bohatý balíček je skvělým dárkem pro milovníka pálivého. The Chili Doctor. Specialista přes chili papričky.